Zdravím Tightroad, vítám vás u 23. dílu kampaně za Clan Mulder. V komentářích padla otázka, jak dlouho bude tady tahle série ještě trvat, no a i když nejsem Libuše, co vyještila slávu Prahy, tak můžu říct, že moc dlouho už asi ne, protože potřebujeme tady splnit nějaké ty podmínky, v podstatě jen vylepšit naši laboratoř a to bude všechno. Nevím, jestli tady bude nějaká závěrečná bitva a nebo ne. Každopádně bojování si užijeme ještě dost a to protože říše tady docela jakože odolává. Posledně si založili konfederaci, no a my taky potřebujeme povylepšovat nějaké ty undergroundy, jo. Úplně jsem zapomněl tady na našeho agenta, klasika. Takže mezi tím propujeme tady touhle s tou úžinou, mořem, nebo co to je. Dostaneme se do Mexika, neboli předělu mezi Lustrí a... těžko říct, co je tohle sto. Já si pamatuju název jenom toho spodního kontinentu, ne severního, kde jsou... temní elfové, no a kde my máme ještě... tak, jo, tady máme v Karasonu něco. Tady to máme objevené, takže se mi tam úplně nechce investovat a v Dubu máme taky něco. U Dubu a v Kovadlině, wow! Průser je, že sice máme nějaké podzemní města, ale absolutně nemáme peníze. A bez peněz do podzemního města nelez. Tady tahle armáda se potřebuje dát nějak dokupy. Potom ideálně zmasakrovat Uberschrake? Ježíši Kriste, no nic. Tohle nemůžeme dobít, protože nevíme, jak se to vyslovuje. Kdybych se tímhle s tím pravidlem řídil, tak nedobiju nikdy nic. Ale tadyhle Trankuol, kurňa, tak má tady docela prácičku. OK, no. Potřebujeme pospojovat otroky. To jako 100%. Vykopnout tady tyhle sty. A naverbovat něco z kádí. Naštěstí jich tady máme docela slušnou zásobičku. Takže to vezmeme a teď máme dvě možnosti. Zkusit přepadnout tady tyhle sty. A potom ideálně hned ty vedle. Já nemám šanci, jo? Jsem slyšel tady tohle. OK, no tak jo. Oni nemají zas tak, neříkej mi, že mají tak zas brutální level, je to 16. level. A my máme přepadení, takže... v podstatě střelce jim zlikvidujeme a potom už jenom záleží, jakým sejmem hrdiny. OK, tak jo. Jdeme teda na to. Vybojovat bitvu. Pokud tuhle tu bitvu zvládneme vybojovat, tak říše na tom nebude vůbec dobře. Pokud to ovšem vybojovat nezvládneme, tak překvapivě na tom nebudeme dobře my. Musíme se vrhnout tady proti těm jejím zatraceným artileriím, střelcům, kumpaním a podobně. A monstra si nechat proti hrdinům. Doufám, že je tohle trošku lepší várka než posledně. A že teda... Jo. No tak to jsme si krásně tady jako zahráli. Výborně, dobré. Dobré jak chleba teda. Tak to. No, jak my to vymyslíme? Já budu tady chtít házet proti jejich asi halapartníkům nebo čemu. A moment. Tohle to musíme zmasakrovat, ale to půjde úplně v klidu. My si dáme dvoje krysí zlobry sem, dvoje krysí zlobry tady, tyhle ty krysí zlobry tadyhle. Ty půjdeš sem a hrůza taky sem, tankuol trošku dozadu, přece jenom to není magič, ale kouzelník. Tak to dostřel máme a zahajme bitvu. Pauza. Vy všichni hoši. Vy všichni jdete tady po nich, OK. Takto. 1, 2, 3, 4. To musíme naběhnout na ty zmetky a prostě to rozsekat. Já doufám, že to vyjde. A že nedostaneme přes držku, ale snad jo. Tak, kanony tak sejmou válečné vozy. Jo, vy už tam jdete. A vy budete střílet tady po halapartnicích, prosím pěkně, děkuji. To totiž nám jako docela dost likviduje monstra. Ještě se někde někdo nehybe? Tanku si zab bude šetřit. A ještě tady máme někoho, OK. Tak. Teď třeba všechny tři nahodit sem. Vy prosím tady. A ty sej mi tohle zmetka. Máme... Zakastit, ať se nemůže hýbat. Dobré, to nám úplně nefunguje. Tak. Super. Prosím pěkně, tady po nich, protože ti se samozřejmě jako zdrhají. Jasně, super. Tady můžeme dát, můžeme zapnout buff. Teoreticky. Takže tady nám to všecko zdrhá, takže já bych možná jako začal něco likvidovat tímto stylem. Zkusíme se jim od toho říšského generála, jo? Výborně. Ty máš nějaký spell, nemáš? Ježíši báka, běžte po nich. Výborně. Tady jsme to rozmlátili, super. Takže vy běžíte sem, protože můžete. Vy běžíte sem, protože taky můžete. Otroci, kryptové hruzy, tady hlavně nesmíte chcípnout, to už se jako taky občas stalo. Tak, výborně, vypalte sem, tady můžeme krysy. Paradička, jak to tady vypadá, OK. Bacha, magie světla, to nechceš. Tak, jo, tady nám to samozřejmě začne zdrhat. Tak, jo, samozřejmě nemáme spell, jasně. Tam to střílí úplně na pytel, tady střelku, počkej. Zlikviduj ten vůz. No, výborně, tady krysáci. Moment, vy jste po nich, ale neříkej mi, že zase prohrajete. Jo, to už tady jednou bylo. Ne, děkuji, nechci. Přemýšlím, jestli tady s tím něco dělat nebo ne, každopádně sem. Kdybychom neměli ty minomety, tak jsme totálně vknedli, ale naštěstí je máme, takže OK, je to cajk. Tady tohle se nám sice chcípá, ale my tady můžeme prsknout. Možná někde. Zase blesk. Tak. No, ten generál je skoro mrtvý. Tady tenhle je skoro mrtvý, prosím tady toho říšského zmetka, spálte a zlikvidujte, yes! A sakra, tohle zdrhlo. Dobrý. Výborně, jelikož je to přepadení, tak nikdo nezdrhne a celá tady tohle ta anabáze skončí naším naprostým a totálním netěsným vítězstvím. Já chápu, že to začíná na stejné písmenko, ale věřte mi, že to není to stejné, jako vůbec to není to stejné. 300 krysáků, to je prd. V podstatě jsme to dali bez zestrat, akorát nám zemřela ta, no jo. Zemřela nám ohavnost, za to jsme do ní investovali zase nějaké body na výzkum. Kůrňa! Ona nemá tak rychlou regeneraci, no, to je na houby. My potřebujeme dostat tady agenty, dostat tady vůdce smečky, aby jí dával nějaké to léčení, pokud to tam máme, nebo to má jenom trot. Těžko říct, ale hlavně sem taky potřebujeme dostat trota. Potřebujeme sem dostat trota a tu říši tak trošku jako skřípnout. Ona totiž ještě může udělat konfederaci s Baltazarem, a teď nevím, jak se jmenuje ta jeho parta. Mrknem na to, Baltazar, Měděný řád, nějaký řád to je, Železný řád, co to má Baltazar za frakci? 8% doplnění, hele, to je úplně v klidu, to nepotřebujeme. Vezmeme si potraviny, těch jsme teď totiž utratili jako kotel. Tady máme, způsobuje pícha, vzácné, dech. Průrazné zranění, wow. Ale to bych chtělo spíš po nějakého toho, jakože. Tohle bych chtělo pro nějakého bíce, a ne něco jiného. No já jsem to říkal, že nám tady zase něco chcíplo. Dobrá. Bleskový úder mám, tady, že půjdeme na sežehnutí, což nám nepomůže, když nebudeme mít ty. Já, tak to úplně v klidu. Umřeli nám proslulé jednotky, ale já ty proslulé jednotky stejně chci nahrazovat, takže pohoda. Výborně, no. A tady se nám něco pospouje. Tak to potom pospojujeme a když tak naverbujeme nové otroky z kádí. No, teoreticky můžeme naverbovat nové otroky jakože otroky, že jo? 5, akorát. A možná z kádí... Takto. Nemáme bohužel mutageny, takže jako nic. Ale Tranquil má level, co ti můžeme dát? Děsivá maska, hele, tak to asi jako ne. Zbroj, to nechceš, to je zbraň, aha. No tak počkat, ale zbraň plus 100, tak to určitě nedáme tobě. Magické rezervy, to se ti hodí, to je 100% jistotka. Zbroj nepotřebuješ a tady ti můžeme dát... My to máme dvakrát, aha, ok. To totiž můžeme narvat ještě někomu. Takže 100% bychom si to teoreticky mohli narvat do naší hlavní armády, která je zde. Ty tady chodíš strapnou obří čepelí. No, tohle nám pomůže. Větrná šmršť, ale ještě bych, jako ta obří čepel taky není špatná, ještě bych to mohl dát tady dolů. No, dáme ti tohle. To ti brutálně pomůže. A ten dech se ti bude hodit. OK, možná to je trošku to. Dávat mistrovi Třískovi jakožto jednomu z postradatelných poskoků. Takovouhle pesně legendární zbraň. Ale víte co, no. Better safe than sorry, jak by řekl klasik. Lepší jistotka, než potom litovat. Máme 8000, já si myslím, že můžeme vzít a zase vylepšit laborku. A tady. Potraviny, mrazírna, růstová kať. Jo, jednotku navíc, to chceme. Tak a nemáme prašule, no nic, můžeme tady vzít a udělat nějaké věcičky v Kovadlíně. Aspoň takový jako základ. A v Dubu v podstatě taky. No tak tady ne, ale tohle tady můžeme dát. Nějaké to jídlo, nějaké ty cajky. Vůbec se mi nelíbí, že máme teď jenom takovýhle malý bonus, že my jsme ty potraviny docela dost přeplatili, to je pravda, no. Teďko jsme rvali, co to šlo, bitvy byly nejisté, vítězství pofidérní. Takže jsme docela dost jídla dali jenom do toho, abychom mohli vyvolat pár jednotek, nikdy nevíte, kdy se vám to bude hodit. Já bych strašně rád obchodoval s Nagarondem. Jakože fakt hrozně rád bych obchodoval s Nagarondem. To je jistý obchodní partner, stabilní, stálý, v podstatě má půlku světa. Bez tak. A vznešení Ilfové na stejně nesnáší. Takže tak bych to viděl. Setkání s novou frakcí Bordelaux, ok, no. Černá jáma. Černá jáma. Reikland má pořád jakože víc armád než my, jo? Chcete říct. Pořád je na tom lépe než my, jo? Chcete říct. Náje, ale. Trpajzlíci začínají hodně nepříjemně nám tady prudit. Já už jsem strašně dlouho nebyl v Silvanii. Musíme se na to mrknout. Norská válka? Ne, zatím jenom se mnou ukončili obchodní dohodu, ale ta válka přijde. Ta válka přijde a já zase mám všechny jednotky pryč. Ně. Zakaž experimenty. Věrnost. Havná mutace. Nech inhalovat ten prach. Mistr Tříska. Mistr Tříska bojová z živost, body, zdraví, síla, zbraně, útok zblízka. Ha. Nech inhalovat ten prach. Kmen Goromande a chodci světa, jo? Ale mistr Tříska dostal ohavnou mutaci. Hej, tohle je brutální schopnost. Mám takové podezření, že pan Tříska za to tady začne střískat. Haha. Kurňa, hej, tady je Boris. Tady je Boris s další armádou. Prostě... Prostě tady je Boris s další armádou a konec jako. Doha je krucinál Himmelhergut. Tak, tady ještě to vojsko zůstalo, super. Boris je hodně nepříjemný parchant. Nemyslím si, že by měl tady na naši nejlepší armádu, to asi jako ne. Ale nevím, je to, jestli to tanku s třískou dají. Ve dvojku asi jo, ve dvojku by si myslím, že jim to vyšlo, ale potřebujeme tady si zvednout obranu, máme docela malou. Demi, Česko ostatně je fajn, ale ta obrana je pěkně na hubu. Tak, 9000, jo. Já mám docela málo jídla, takže já se podívám. Ty král, zatracení trpajzlíci. Tady se verbuje další armáda, chceš říct? No, to není dobrý úplně, jako. To vojsko se sem dostane? Dostane. A kluci. To je tak na houby. Ještě tady je armáda, jo, tady, počkej, jak se jmenuješ. Zlatý řád, já jsem věděl, že to má něco s řádama a medailema společného. Magické rezervy, nebo uzemňování, obava na 13, exploze, volání, vítr. Jako mazec, no docela. Tohle to má jako brutální, brutální požadavky a ještě to navíc můžeme použít jenom dvakrát za kolo. Dobré, dáme si tu obavanou 13. Ale teď jakože co ono? Mistr Tříska. Mistr Tříska se tady docela fláka v tom městě a mně se to úplně nelíbí. Blbý je, že tady je jako brutální posadka, no. Oh. Mistr Tříska. Kdyby měl nějaké už jako brutální, kdyby to byl level 40, tak a měl tady všechny tyhle ty cajky, tak neřeknu ani půl slova. Že on to není ještě level 40, a ty pošly tady mají, wow. Jako jestli se na nás vrhnou trpaši, tak jsme totálně vknedli. To nerozdycháme. Já jsem sympatický, oni válčí. Jestli mají dost přirozených nepřatel, anebo se vrhnou na nás. Jakože my jsme jejich přirození nepřátelé taky. No. No, oni válčí tady s lesem. Jsou to spojenci říše, tak proto snad. Podle mě ti trpoši než se na nás vrhnou. My jsme zastavili chaosáky, tím jsme jim nahráli, protože jinak by měli jiné starosti. A nemůžu v říši se jako udobřit? Asi ne, co? Tak ne. Zatraceně. Proč jsou trpaši spojenci říše a proč Grimgor dostal přes držku? Nic, zase musím hýbat dopředu, protože tady jako, tady to je nejhorší. Altdorf jako nezmlátíme. My můžeme doufat maximálně. My můžeme maximálně tak doufat. Tohle nám ani nepomůže. Veřejný pořádek úplně brutální, ale to se spraví, takže já bych tady nejradši dal na jídlo. Jo, já v podstatě ani nepotřebuju jídlo nebo tak. Udržba minus 25% za každou nestabilitku? OK. Jak to tady vypadá dál? Věkovitý dub. Takto. Tohle je fakt vtipné, no. Specialista, ukrást technologie, blokovat armádu. Proč mám takové nepěkné podezření? Jako vážně to podezření mám, že se na nás vrhnou trpoši. Mám takové jako tušení, jo. A říši my nejsme schopni zhrubat říši. Prostě... A ta Norska taky nevypadá úplně jako nejpřívětivějc. Zkusíme to zahrát dole trošku defenzivně, než dorazí naše hlavní armáda. Upíři by něco mohli dělat. Klidně bych... Já jsem to věděl. Já jsem to věděl. My se nemůžeme stáhnout? Proč se nemůžeme, kurňa? Já jsem nechtěl se tady s tím za to. Do prkna. Tohle neodbojuju. Prčíc. Tanku all down, to znamená jedna armáda minus. To není dobrý. Já jsem ho dal do mimo město schválně, aby se mohl stáhnout. A on tam prostě chcípne, chápeš to? Podzimní město odhaleno ve věkovitém dubu, parádička, jako ty... Já nechci být prostý, takže ne. Wow. Tady jsem to přepadení třeba jako nechtěl, protože bychom vytáhli tady tu partu. Tady je Karl samozřejmě. Víte, co je vtipné? Že ten Reich jako živí tolik armád. To je docela brutální, ne? Hm. Tak, pojď sem. My musíme rozsekat. Tankol neměl umřít, to byla moje blbost. To bylo fakt doslova moje blbost. Agresor. Inteligentní, ostré tesaky. A tady nemáme vůbec žádného dobrého. Tady nemáme vůbec žádného dobrého magiče, kluci. Wow, pozor, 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 pozor. Proč jsme tak jako brutálně v mínusu? Za to jídlo. Co se tady zase pokazilo, kde? Do prkna. Ah. No dobré, no. Tady nám samozřejmě, jak nám mohli ve věkovitém dobu odhalit město, to jsem úplně nepochopil. Ale OK, jakože... OK. Asi ti elfové tam vrtají v těch kořenech taky, nebo já nevím. Jo, na tebe jsem samozřejmě zase zapomněl, klasika. Tady je expedice? Ti jsou kluci nějací rozlezlí, ne? Ty krásu. No teď je ovšem otázka, no. Trpasíci se na nás sice nevrhli. Ale přišli jsme od tanku a s docela dobrou armádou. Jasně, tady prostě nemáme šanci. On to jenom vyplenil? OK. Přemýšlím, že bych si navrhoval armádu otroku na severu. A šel si trošku pomoct. Karl evidentně... Zničení frakce. Založené podzemní město, hromada tady těchto z těch, jasně. OK. Hele, Karl Franz evidentně nezautočil, takže... Vezmeme tady naše borce. Uděláme armádu otroků. A půjdeme si trošku pomoct tady s autory za altem, jestli to město, jednak se mi to nechce dobyvat. Jednak mi naštval, že mi umřel tankuol. Jo, tak nějak všecko dokupy. A navíc musíme dobyvat tady toto. Tady je Volkmar. Jo, prkná, proč je tady Volkmar? Proč je tady Volkmar? Proč? Já asi nebudu mít jak zabít. Blbý je, že nemám fakt jídlo, no. To není dobrý jako vůbec. To vůbec není dobrý. To vůbec není dobrý, takže tebe ruším. Potřebujeme mnohem rychleji se někam dostat. Než eliťáky, tak to musíme nějak vyto. A teď máme jedinou šanci udělat v těch městech. Baráky na potraviny. Pokusit to nějak jako z toho vytřískat a vyždímat. Prčíc. Můžeme udělat nějaký rituál? Tyjo. 3000. Jak to tady uděláme? Uděláme obřad. Potřebujeme prostě potraviny z toho nějaké vytřískat. Potřebujeme z toho vytřískat nějaké potraviny. Ale tohle se mi nelíbí ani trošku. Tohle se mi nelíbí ani trošku. Ten Reich se drží překvapivě. Jo, tady na nás zaútočili, to jsme chtěli, takže jdeme bojovat. Nebudeme si muset dělat starosti s hradbama. Akorát nevím, jak se jmenujeme toho zatraceného Volkmara. Nemáme ani kanony, ani nic, ale má regeneraci. Jako možná by to Tříska dokázal umlátit, teoreticky. Těžko říct, on má vůz, no, jakože už je to velký cíl, takže tihle se do něho budou líp trefovat. A tak dále a tak podobně, jenže furt je tady ten problém, kolik toho tady je, že? Tohle jde jako posila, nebo jak to máme? Jo, hej, oni jdou jako posily? Jako vážně? Jako fakt? Tak moment, takže jdeme těžce po nich, no, jako co s tím, že? Jdeme těžce po nich a doufám, že to rozmlátíme. Dalšího generála dneska ztratit nechci. I když. Nejdřív zmláťte tady toto. Tak, pane Tříska, po něm. Vy když jste tady, tak taky po něm. Vy po nich. Tak. OK. Ještě pomoct. Víme, jak to samo dopadá. Tak. Jseš tu někde? Výborně. A to nemůže hodit, jasně. V pohodě. A Volkmar je down, výborně, Volkmar je down. Černý Volkmar se střelený, když teoreticky. Teoreticky asi úplně ne, no. Teď mě samozřejmě rozčilujou tady tohle z toho. Dobré, naštěstí tohle to funguje docela dobře. Vždycky ti otroci fungují jako klamný cíl, parada. Proto já mám rád ty kolometače, oni jsou dost dobří, jakože. Ne, že jsou dost dobří, oni jsou fakt dost dobří, jenom potřebujeme tady chvilku vydržet. Nechat se ostřelovat. Že já se nemůžu k ním hnát, že jo. Tak, ale teďka už je dost jako ostřelování. Jdeme dopředu. Že tady nás jako nesmí ostřelovat zase tak moc, kucí. Tak, tady zůstalo tohle, takže sem vyvoláme tyhle z ty chlapíky. Tak, kde pak máme tu? Tady je bodec. Zmlať ho. Jdi mu pomoct. Naběhněte sem, kde mám tu hruzu. Tady, výborně, takto. Vy mastěte tady tyhle, vy zmastěte tady tyhle. Hruza, borci, jdi mu pomoct. Tak, tady budou problém ještě ti zmetci, jako tady partníci budou problém docela. Ti to tady zahánějí úplně někde do kopru. Do fuku budeme moc ty. Pojď, tady naběhni. Tady je hromada halapartníků, takže tohle sejmí. Tak, ten zdrhá. Jdeš po něm. Mě to samozřejmě zdrhá taky, kůrňa. Tak. Tak máme vás, pojď sem. Ty samozřejmě zdrhají někde do kopru. Zapni to. Zatracení, halapartníci. Tak to. To vypadá dobře. Teď to nevypadá dobře. Halapartníci stále žijou. Možná to odnesou otroci, ale kdo by se na ně... Kdo by si jich všímal, že? Nevím, nepřijde mi to úplně účinné ty blesky. Hej, může mi někdo říct, proč se vrací furt ti zatracení koňáci? Nemůže, protože to nikdo neví. Šermíři ti tady bojují proti ohavnosti a vyhrávají, jasně, to jsem vždycky si přál. Samozřejmě střelci kuše vyhrajou, protože proč by nemohli? Už tak jako bývá, že střelci kuše vždycky vyhrajou. Tady... Tak, tady to zdrhá. Tady to zdrhá, už to zdrhlo celé. Parada. Vítězství je naše, což je super. Je sice Pirhovo. Ale co už? Volkmara jsme docela zlikvidovali, jako ten si moc neškrtnul. Chcípli nám nějací ogří. To je v pohodě, já jenom se potřebuju dostat na nějaké jídlo. Jídlo, to je teď alfa a omega. Já potřebuju se dostat aspoň do plusu nějak rozumně. Já se potřebuju dostat do plusu. Naše severní armáda, to je problém. To už dávno mělo být u Altdorfu. A Tankuol měl dělat něco úplně jiného, Krňa, ne, že měl chcípnout, no. Vážně nechápu, proč jsem se nemohl stáhnout, když byl mimo město. Schválně jsem ho tam dal. Schválně jsem ho dal mimo to město, aby mi neumřel blbec. A já jsem to měl odbojovat ručně. Zakempit někde na kraji mapy a všechny stáhnout nebo zdrhat. Prostě to byla chyba. To byla chyba. A co už. Tak, určitě potraviny. Určitě potraviny. Tady zaútočí borci? Nebo ne? Tady další partička. Šajze. Potřebujeme vyhrát na tom severu. Dobré, on to tady obsadil. On to tady obsadil, no. Chaosák? Ještě mi říkají, že se tady objeví chaosácká armáda. To bude velice milé. Trpoši už jeli? Vargové už jeli? Trpoši mě budou nesnášet, protože válčím s lidma, já tomu rozumím. Nová vlastnost, o, výborně, výborně. Ale to jídlo je furt v pytli. Rozpad mu tak jen, to mě teď jako trápí ze všeho nejméně, úplně jako popravdě. Mě to trápí ze všeho nejméně, počkej, pojď sem. Oh. Tak, ty budeš ten jazyček na vahách, pomyslný. Okay. Co nám pomřelo? Otroci. Úplně v klidu. 7000, hromada peněz, vykrásná obsadit. Tak, výborně. Tak, výborně. Máme 27 000. Tady to všechno jako docela dost chcípá, koukám. Laborka, ještě 6 ho nemůžu. Za 4 koly můžeme dát. Okej, okay, tež v pohodě. Tady mi chcíplí otroci, takže si tady 2 udělám. Tři můžeme další taky udělat. To pak naverbujeme. Výborně, prachy. Já potřebuju vzít svoje provincie. Veřejný pořadek, Hochland. A tady můžu při tom město snadno přijít, jako, takže zatím nic. Zatím nic. Dáme si tady vyhlášku, co dává... Dobré, tady nemůžem. Tady tež nemůžem. Obrodomské hory. To je takové šajze tohle. Růst a pro budovy to nechci, já chci potraviny. My teď máme vážně problém s těma potravinama. Outland. Waldenburg. Tady potraviny máme, potřebujeme veřejný pořádek. Pekelná jáma, výborně. Tady už ne... Jo, proč tady mám růst? Já tady mám hlavně slevu pro všechny budovy. Kašli na to. Vyráběj mi potraviny. Tyhle baráky počkaj. Tady potraviny, super, to už máme. Ostrovsk, prachy. Pojď tady na tohle. Musíme investovat hromadu peněz. Wolfsgrad, růst. To se vykašli. Potraviny. Silvanie. Náklady na stavbu růst? Určitě ne. Potraviny. Prostě jídlo potřebujeme tady stavit. Wissenland, to je tady. 0 na takhle. A tady to dostáváme těžce přes držku. Jako potraviny. Západní Silvánie. Templhov level. Tady máme jídlo. Yes. Hned to tady narví, hned tady postav tenhle barák. Tak. Pevnost Ostrovsk. Averland. Tady nemáme celou oblast už potom. Tak, veřejný pořádek. Danit provincii. No, uvidíme, jak to dopadne, ale zatím to vypadá hodně blbě. Tady se nám to vzbouří? Wow, ok. Tohle asi neubráníme, což? Můžeme opustit sídlo. A nechám to bejt, opouštět sídlo nebudem. Ale tohle mi docela štve. Jak jsme na tom s diplomatickýma těma? Ti už nás zase začínají nesnášet, jako proč? Klasika. Hm. Jo, všem jdou tady prostě dolů všecko a... Důvod racionální vůbec žádný. Tak teď je otázka, co udělá tady tato armáda, no, jestli se na nás vrhne. Já si myslím, že to je právě, že tady to dokážeme zahrát. Jednak máme dobře katapulty na tom a jednak naši generálové tam dokážou strašně hodně. OK, tak jo, tak jdeme do dalšího tahu. A počkat, ještě ne. Leskový úder. Kurňa. A tady jsme nedali dělat tyhle věcičky, to není dobrý. To není dobrý, ale léčíme se. Proč se léčíme, to nevím. Ale hele, počkat, my můžeme tady jednotky. Moment. Nevím, co je tohle, za blbost. Vy se spojovat nedáte, co? A tak maximálně umřete, to je jako jedno, ale když já tady můžu tohle... Hele, nám došli normálně krysí otroci. Ve vojsku. Tak, teďko nemůžu verbovat pěchotu Valdodorfu. Což je velice milé. A my jsme samozřejmě přišli o ty baráky tady, to je ještě milejší. Každopádně já tady chci otroky. Určitě. Tady jako... Teď pojedeme hodně ty otroky. Možná si potom uděláme pár proslulých oddílů. Hele, tady někdo něco bojuje, protože to město hoří. S kým ještě ten Reich válčí? Jo, s 1000 tlám a tak dále. Dobrá, dobrá, dobrá. Hele, uvidíme, co tady s tím vymyslíme. Uvidíme, co tady s tím vymyslíme, ale aktuálně... Tak... se rozloučíme. Třeba se dostat k tomu jídlu. No dobrá, aspoň nejsme v těžké depresi tady s tímhle. To jako... Jakmile se jednou dostanete do spirály smrti bez jídla, za krysáky, tak končíte. To prostě, ty armády jsou tak brutálně oslabené, vaše provincie je tak totálně v háji, že tam jako není prostor pro manevrování. OK, tady to místo bychom si mohli zabrat. Protože kdybychom ho zabrali, můžeme další jídlo. No nic. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.